musí dát. A je tady Mats Sundin. Hnilička. Viktor Ujčík má na téhle situaci čuch. Jo! Ujčík dává, vedeme! Výborně, Ručo, výborně! Andy Roach proti Vokounovi. Výborně, výborně, Tomáši! Lukáš Kašpar proti Pekkovi Rinnemu. 1-0! Výborně, Lukáš Kašpar! Jan Marek proti Gustafssonovi. Gól! A Jan Marek! Rozjíždí se Robin Hanzel. Krásný Beckettový blafák!